Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A Vendo, co tady máme? Máme tady Crazy Button. Ok, já si totiž nepamatovala název, jo. Jinak, Vendo, budeš mi to závidět, ale koukej, co jsem získala. Ty seš hajzlík. Já jsem si říkal, že jste jí sebrala nějaký tako tečko. Jo. A jinak s Vendou jsme teďka točili vlastně díl k němu. A to já. A pořídili jsme si tyhle ty krásné speed pružiny, takže úplně super, že jsme rychlejší a samozřejmě jsme dost tady předháníme, kdo bude mít víc coinů. Ano. Zatím vedu já. No a Maki, o co jde v tomhletom? A tady vlastně zmáčknete tlačítko a něco se vám tady stane. Tady máme teďka zabijáka, který nás vlastně chce zabít. Samozřejmě to skončí, sbíráte coiny a objeví se vám něco jiného. Jasný, tady máme tsunami. Ano. Takže musíme vylíst na barák. Samozřejmě tyhle ty zmatci jsou rychlí. A ta bedna se by se mi hodila. Oh, já jsem se zasekla. Ajaj. Tak jsem mrtvá. Nevadí, právě jsem umřela. Já jsem to dal. Já ne, já jsem se zasekla na tam. Nevadí. Nevadí, já vlastně vás to vždycky portne, když umřete, tak jste tady v takovým akvárku, když to tak řekněme. Meda tam byl taky. Akvárku. Akvárku, ano. A tady máme zrovna zabijáka, který nás zabíjí, nebo je to vlastně šerif, nebo co takovýho, no, on je to jakoby šerif kvůli tomu, že jsi nespapala bombónek. No, a on je strašně rychlej a díky tomu speedu celkem můžem i utíct, ale on je strašně rychlej, takže to je úplně na prd. Jo. Samozřejmě, ne, nejde po mně dobrý, fuj. Já jsem na rohu a je to v pohodě, ajajajajaj. A tohle jsme měli na začátku, ale vezmu si tady tu bednu krásnou. Je celkem škoda, že v podstatě... A jde po tobě, Vendo. No, v klidu, já jsem rychlej. Je celkem škoda, že v té minihře se hodně ty miny hodně jako točí, že jsou furt jako na jedno stejný brdo. A ty originální jako další, jako co tam třeba jsme ještě nehráli, tak se moc neukazujou, což je škoda. To je pravda, že vlastně vidíte, už máme nevím koliká to tady pátou minihru, nebo v uvozovkách minihru. A tohle to jsme tam už jednou měli, což je škoda, ale co se dá dělat. Asi tak. No třeba SpongeBob. Mám tady SpongeBoba. Který nás chce zabít. Ano, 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 my se tady hezky schováme, nebo schováme, vylezeme si na tohle. A někdo se i tady vleze vždycky do toho ananasu nahoru. Jak ty taky na ananas? Chceš na ananas, tak já jsem na ananase. Jsem na ananase. Kde jsi? Jsi v ananase. Já jsem v ananasu. Jsi v ananasu na dně moří? Ano, uděláme si fotku. Ano. Nestihla jsem to. Já nevím, jestli jsem... Oh, láva, pozor! Jasný, tady máme lávu, lezeme nahoru a je to moje bedna. Jsi asi sebrala jako bednu, jo? Ano, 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 tady nahoru, naštěstí jsem byla rychlejší než Savitar. Jo. A mám bednu já. Chudák, mu ani nedáš nějaký tej dárečky. Ale... tsunami! Máme opět tsunami. Doufám, že teďka to zvládnu. A sebrala jsem si bednu, Vendo. Já taky. Teďka hlavně zbrkle neskákat a do prčic. Já taky. Tak jsme mrtví, Maki. Je to vajzlu. Nevadí, nevadí, nevadí. Předtím se mi to ale dvakrát povedlo, teďka nic, škoda. Přesně tak. A Vendo, mám už 175 coinů. Já mám stováka, běž do háje, ty furt bereš ty bedny, mi je kradeš. No jasný. A teďka jsem třeba, ne, ne, ono by to šlo po mně. Jo, to jde tam jít do toho shopu, takový to si to vem, že ty když si jdeš koupit věci a ne, nezabíjej mě. Jo a jo, fakt že jo. A tady máte vlastně shop, vlastně ty coiny, který sbíráte bedny nebo klasika takhle jeden, tak tady máte shop a můžete si právě koupit něco, my máme s Vendou jenom teda ten speed coil. Jo, přišlo nám to jako fajn, protože aspoň na ten začátek můžeme být rychlí a nemůže nás dostat, že jo, třeba takhle na ten Freddy nebo takhle. Jo jo jo, přesně. Což je fajn. Oh. A, elevátor. Ano, ano, byla jsem tam první. A vlastně tady máme týpka. No, dobrý. Týpka, který nás taky zabíjí. Teďka jste si mohli všimnout tu vlevo. S maskou, já jsem si teďka nevím, jak se to jmenuje. Scary? Ne, ne. Ježišmá, křik? Nebo jak se to jmenuje jo, ten jo, film? Jo, jo, křik. Křik, křik, křik. A ten křičím. Je taky strašně rychlej, takže takový nápad, že fakt mu neutečete. Moje všechny v podstatě se ty postavy, co vás těch zabít, tak většinou jsou rychlí, no. No, je to na prd. O, tady máme místo, kde vlastně vybuchujou. Se... Jako všechno vybuchuje, no. Všechno vybuchuje a musela jsem umřít i já.
Jo, já už mám 150 coinů. O, super, já 200. Mám tady něco za 200. Jo, jo, něco tam je. Nevidím. Najděte tlačítko, tady se musí najít vlastně tlačítko, aby se rozsvítilo. Ha, bedna. Už zase. No jo, to je hru za co? Jo. Ale je tady i gravity, no co mi tady nic nelíbí. No gravity myslím, že máš, že můžeš víc skákat. Jo, jo, jo. Ale takový smysl, že zbytečné možná. Dobrý. A opět šerif. Ano. Šerif Tonda. O, čuč, Vendok, jakýkoliv mám životů. Tyjo, jsi to jen tak stihla. O, tohle jsme ještě neviděli. Tam nesmíte stát, jinak umřete. Je, tako, já chci tako. Já ho nemám. Já chci tako. Mám tako! Já taky! Mám tako! Pojď, Maki. Ťuknem si takem. Mám dokonce dvě taka. To si děláš srandu? Ne. Nemohla jsi to nechat jich pro někoho jinýho? A uděláme si s takem fotku? Chceš? Tak pojď ke mně. Pokud tě nezabije. Já doufám, že ne, že to stihnu. Podívej si fotku. No nevím, ty jsi mi akorát odešel, tak nevím no, jestli jsem to stihla. Já myslím, že už to dávno klikla. No ono to chvilku trvá, tak víš, pojď, než jsem pojď, tam. Pojď Maki, pojď ještě ke mně. Nemohl jsi stoupnout ke mně. Tak si jdu stoupnout. Ježíš Maria, kam zase tak lezeš? Tak stojím u tebe. Lidi, dobrý. Je to fakt náročný. S Vendou. S Maki. S Vendou. Oh, ne, Sonic. Já to nesebrala. No tady jdu po těch malých coinů. Cože? Moje mi ty bedny berou. Mě taky. Proto jdu po těch malých coinů už. To je Sonic ne. Jsme. Potvora, holka. Víš, čekala, že když mám ještě tohleto červený, že budu ještě rychlejší, jen houby. Jo, no. Škoda. No. Co bude tentokrát? Oh. Tyjo, tady jsme ještě neměli ani jednou zombíky, všiml jsi? To je pravda. To je špatný. Chtěla bys mít zombíky? No celkem jo, vlastně tady máte pak mapu, kde vlastně máte hroby a ukazují se vám tam zombíci, kteří po vás jdou a ubírají vám život. A ještě jsme to neměli, špatný. Špatný. Teda speedcoil je fakt dobrá, protože aspoň fakt jako on po tobě nemůže jít ani vůbec. No jasný, on je tady nahoře byl. Oh! To vím, kde je ten button. Víš to, že se mění. Ne, je furt stejný. No nevím, já ho třeba měla tady. No to jo, ale musí stisknout ten správný. Jo, on je víc, aha. No a on je furt jeden ten samej. Jaha, tak to je trapný. Ježišmarja zase... Tady by mě třeba zajímalo, jak se proti tomuhle tomu dá zachránit. Podle mě nijak. Prostě červí díra. Takové, napřed. Ne. Freddy! Se sem nezískala, ať je to bednu. Vendo, ty už mě doháníš s těma coinama. Přesně tak. Protože já vždycky beru dvě. Potvaro. Hrazný. No, tak hrazný. Musím se snažit, ne abych tě dohnal. No já to se sice právě jo, ale... o to snažím. Ne, to mě máš nechat právě vyhrát. Ne. Nic takovýho. A škoda. Tak, počkáme na další kolo. Určo. Co tam bude, pojď. Hoď tam něco pořádného. Je. Yeah. Musím nahoru. Dělej, šup. Dostan se tam. Jsem tady. Škoda. Chceš fotku? Nechci, já už ji mám. Já chci. Jo, ty ji nemáš. Pardon. Maki, máš tady zombíky? Ne, ono mě to zabralo, že v tomhle tom jsem umřela. Aha. Tak jo, tady máte zombíky, tady je zombík, tady. Blbě to vidíte, tady je zombík a tady. A to je hodí prostě... za váma, pak tam je ještě jako víc zombíků. Jej, už tady jsou zombíci všude. A musíte mi tam líst, já chci vidět. Ale já jsem v pohodě. Jo. Tady má Adam má málo životů, co tak koukám. Zombíku je tady dost, sice ježíl z tohoto. Dobrý. Yeah, be happy few. Ale tady nemám žádnou bednu vůbec. Nevadí.
Ajajajaj, už je to už tady. Už zase? Maki, co si pak koupíme? No nevím, chtěl bys něco? No jako něco bych si pak vzal, no. Jo, a co? Ale nevím, co. Tak to je špatný, balonky si můžeme, no jetpack si pak za 400 můžeme koupit. Můžem. To by vůbec nebylo špatné. Ha, zombíci. Lidi, zombíci, já jsem tady, neumřela jsem. Maki, máš tady zombíka? Tak ne. Nemám tady zombíka. A utíkáme dokola, dokola, dokola a je další tu zombíci. Více zombíků. Více. Jo. To je pohoda, klídek, ují. Za mnou ani jeden nejde. Za mnou taky jeden, pohoda. Ježiš, se stalo. Ale ten je celkem často teďka. Hodně často. Maki, ano? Stůj tam na rohu, pojď ke mně. Uděláme si fakt fotku. S tou speed coilou, ano. Dobře. Paráda. Dělej si fotku. Můžu? Jo. Do pro coin. Ano, musí to sebrat, že jo? Ano, samozřejmě. To je jasná věc. Klikačka. A zase zombíci. Zombíci. Maki si na začátku stěžovala, že nejsou zombíci, tak je má teďko po třetí za sebou. Jo. Ježiši. A už mám 308 coinů. Ty jsi zbetek. Ano. Jsi mě jako se předběhla. O, on je i hrob tady. V tom, jo, jo, jo. V tom, kde jsou ty nákupy. Takový to jdeš nakupovat a najednou se za tebou objeví zombík. Takový dost divný. Tak. Zase. Ne. Zase. Hruza. Já bych to tady možná ukončila. Co ty na to, Vendo? Dobře. Jo. Furt máme teda to stejný dokola, takový napravdu. No. Zase zombíky necháme se zabít, doufám, že se vám to líbilo. Škoda, že tady není víc toho, ale co se dá dělat. Takže se mějte krásně a vidím se další videjka, takže čus. Čus.